dneškem nám právě začal 13. ročník turnaje o pohár primátora města Brna. Přijeli nám mužstva z Britských ostrovů a bohužel nám nepřiletěl Bayern Mnichov, počasí neporučíme. Ten turnaj čítá 16 účastníků, je rozdělen do 4 základních skupin, které jsou jednak na Moravské Slavii, v Bystrci, na Srbské a právě tady v Líšni, kterou jsme vybrali jako jeden z reprezentativních areálů, abychom pohostili Tottenham Hotspur. Přijeli na inspekci týden dopředu se podívat, kde jejich tým bude hrát a byli velmi spokojeni, protože jenom pro zajímavost Tottenham dostává zhruba 500 nabídek na rok na turnaje podobné kategorie. První dva týmy z každé skupiny postupují do takzvaného velkého finále, které se bude konat na Srbské. Je to kategorie under 14, neboli pod 14 let. Spadá to do kategorie žáků. A tím, že vlastně přijela nejenom domácí špička v podobě Sparty Slavie a nejlepších mužstev na Moravě a slovenské špičky, tak samozřejmě tím je to vyšperkovaný. Turnaj jako takový pořádá Zbrojovka Brno a pod patronací primátora a významným partnerem pro nás je Česko-německá fotbalová škola, kde pan Gerald Prell nám pomáhá samozřejmě zprostředkovávat ty kontakty do zahraničí. Zbrojovka Brno bude hrát proti Plzni v sobotu, to znamená dnes, a hráči budou přivítáni primátorem města Brna přímo na hrací ploše, aby si odnesli nějaký zážitky a měli motivaci a mohli se konfrontovat s těmito týmy z Evropy. A myslím si, že to obsazení toho turnaje, tak jak je teď, je poměrně na špičkové úrovni v rámci České republiky a vůbec regionu i střední Evropy.